na mě líbí. To je pedesný, ale to je takový hezký kluk, že úplně. Neměla to natáčí. Jo, díky. Maki, stoupni na to. Hej, takhle. Marťo, ty si to dáváš teda. Víš, jak talentka. Jo, to dělí. Počkej. Pojď, dělej tady. Já se tam snažím trefit. Tak to nepojede. Nepojede. Hej, musíme to otočit. Otočte to, ať zase přijemte z druhé strany. To nejsi prosnej. Tak to si zvídám, jak to otočíte, no. Počkej, ne nohou. S rukou, tak to nepůjde. No, nebo teda otočí. Jedno, dělej. Ona je tak, když jde křivo a to pak neřeže. Začne vinde, musíme na to. Je pojebat na nerovno. tak ona jde za to. Tak to bude postupně. Dejte na chod. A tak já se to může zabít. Ona totiž je úplně vadná, ta pila. Pojďme tady a musíme narovno. Tady. Jo, tam to jde. Abys to nezakřikla. Ale tady začni, Pojďme tady. vystřídat, Maki. Tady. Já přijdu na ty skloubě. A musím to opačit. No, ale ty. Já si nějaký tu sekeru. Mama, běž pro ňu. No, vůbec ne. Ale ty jsi tam měla, kam si táhla, ne? Teďka, co si. Hoj, zabedem holky, ne? Kam, tobě? Hej, tak to otočím. Tak já jdu tam otáčet. Tam? Tak. Dobrý? Jo. Tak, no, dobrý. No, tady, do toho. Teďka jsou zvyklý pohled na Hej, tak jak tam Hej, my jsme dneska měli takový slávy s Marčou, než jsme prvou a ještě s Mončou. Tak to je, že to je díry. Ty vole, Maki, já ti vystřídám, jo? Víš, na to stoupnout. 3, 2, 1, teď. Ale ty jsi na to moc rychle. Já bych to dala to taky líbí, ne? Ne. Ne. No, jeden. Hej, ti propustej keru někdo. Tak my si tam teď tam... Ale já nevím, kde to je, chápej? Já tady neznám. Víš tam to tahradí a tam musíš... Ne, tam nejdu, mě se nechce slízat. Ale mi nebude natáčet prdel, víš, ale... Hej, já proto jdu, kde to je? Jak máš to přijít, takovou
já spadnu, ale hele, tady jdu hrabat. Jo, jde teda. Marťo, až spadneš, tak řekni, jo? Jo, když to natáčí. Jo. A jako není to na paměť. Ne. Dám to potom živě na YouTube. No jasně. Tak čau, Marťo, no. Pas a mas akci. Jo, no. Hej, to jak strašně zapalovačím, prý oni pas a mas, víš ne? To bylo se zapalovačem vlastně, aha. Jo, vlastně. Tak, stačí.